tady už jsou chladné, tak se musí začít trošku topit. My topíme tady dřevem na farze. To je takový odvěký problém na vesnici. Vždycky se člověk, jak někoho z chlapů chce zeptat, tak se ptá, čím topíš. No, někteří mají tady tepelné čerpadla, je to veliká výhoda, ale náš barák je veliký, tak topíme dřevem. Drzewo, odkuś mamy drzewo, no z lesa, ne. Drzewo nam wozi znamy z Radocina, Pilala Radocin. Są to takowe szpalki, a nebo odrzyski. Ja jestem za to niesmiernie wdzięczny. Oni już mi żadu let wozi to drzewo. Zjednal to mój kamarad Farasz, który był takowy podnikawy, a ten Paweł, na którego mi dal typ, se souhlasil, ale neviděl asi, s čem se bude souhlasit, že to takovou řadu let bude mi vozit to dřevo. Kolik je zapotřebí dřeva na to naše topení, já vám to teď ukážu. To, co vám ukážu, to, co uvidíte, tak to je tak zhruba na dva měsíce topení, tak se podívejte, o tohle to všechno, to je na dva měsíce zhruba topení. Dva měsíce topení. Máme kotel Atmos, pro znalce kotlu, je to výborný kotel, máme ještě alternativní topení, je to topný olej. Ten je výhoda v tom, že s tím člověk nemusí dělat nic. Čili když jsem nemocný, nebo necítím se, nebo jsem hodně unavený, přece to s tím dřevem dá větší práci, tak zapnu ten topný olej a tehdy je to bez práce. Tak já ještě budu štípat to dřevo a pak dneska máme takové krásné počasí, tak bychom měli jít na věž podívat se. Panové tam dostavují hlešení nahoře, aby mohl přijít kameník a začít pracovat. Zítra máme setkání dětí odpoledne, pouť zvířátek odpoledne, v neděli zase připravu dospělých na křest, pak máme extra poutní mše svatou v Bojanovicích ve 4 hodiny společnou modlitbu Růžence, tak člověk i zítra a pozítře nebude nic dělat jiného, než vykonávat tu duchovní činnost. A tak dneska využívám toho krásného počasí, abych mohl trošku připravit se na chladný večer. Doufám, že ještě takových dnů, jako jsou dneska, ten den krásných bude mraky, že se nebude muset topit přes den. Tak se mějte krásně a já jdu štěpat dřevo. Wow, a už mi to sjelo.